rodný kraj, zemský ráj, život s tebe mám, co se v tobě kouzla tají, nevíš ani sám. Pojíš láskou věrná srdce, štěstí plníš hruď, rodný kraj, zemský ráj, požehnaný buď. To je písnička, kterou jsme zpívali s panem řídícím, když skončila druhá světová válka, byl už takový poklid a byla taková veřejná oslava, tak nás pan řídící naučil tuto písničku, kterou si často říkám do dneška. Já jsem prožila dětství v takovém pěkném starém domě v dědické Praze a tam jsem taky začala chodit do školy a měla jsem velké štěstí na učitele. Kolem Hané tam byly louky, které patřily do dědic. Ty louky se cekly, tam se sušilo seno, to vonělo, tam kvetly blatouky. Víte, na to nikdy, na tu krásu nezapomenu. Kroje byly složené v truhle, už je nikdo nenosil, ale způsob řečí, života a řekla bych i chování byl stále hanácké. A to proto, že ta generace mých stařenek a stréčku a tetiček a nakonec i mé maminky byla skutečně hanácká. Tam jsem žila, tam jsem to do sebe všecko nasákla a v podstatě, až jsem přibývala věkem, tak jsem to mohla zúročit. A byla jsem šťastná, že jsem to všechno poznala, že jsem to všechno mohla stvárnit a že jsem se tím opravdu naplňovala. Je to ženská, která má rozhled, která je vzdělaná, ale hlavně je upřímná, je ostrá, nelže, ta vám do očí řekne všechno, takže někdo ji proto třeba možná moc nebere, ale to se mi líbí. Ví, kam jde, ví, co chce dělat a přesto všechno má otevřené srdce pro všechny dokola. Marie Pachtová je pro mě osoba, které si velice vážím. Je to taková jedna, vždycky říkám, to jsou ty osoby, které patří k Výškovu. Bylo tady takových osobností víc, byl to třeba pan Sokolíček, zakladatel zoologické zahrady. Zrovna tak, jak si vážím paní učitelky Pachtové, která je tady ta držitelka těch tradic, těch hanáckých tradic. Úžasně se věnuje dětem, je to velký zprostředí pro všechny akce, které pořádá město. Já osobně sám jsem s ní spolupracoval 28 roku jako ředitel zoologické zahrady, kdy ona v zoologické nám právě všechny ty tradice ukazovala. Nejznámější akce snad vánoční živý Betlém, kdy prostě tam všechny ty tradice byly předvedeny. 28 roku to probíhá, pokaždé na tím hromada lidí, pokaždé se na tím baví, jak mladí, tak staří. Takže určitě svérázná, bezvadná dáma. Poznal jsem ji jako takovou rozšafnou hanačku. Od té doby jsme udržovali si kontakt, teda spíše písemný, a ona mě vždycky informovala, co se dělá a děje na Hané. Je to krása, která se mě vryla do srdce a ten rodný kraj mám nesmírně ráda. Když si představíte, že můžete těm dětem, žákům i vlastním dětem vykládat o rodném kraji, tak ono to není jen tak. Je v tom kus vašeho života a hlavně ukazujete jim, že i ten kraj, v kterém vy jste vyrůstala, nebo v kterém já jsem vyrůstala, je i jejich domovem.
A to je pro ně velmi důležité. Ona k nám nepřišla. Je to vlastně můj životní vzor. Ona má dar slova. Je to dar od Pána Boha a ona vždycky, kromě toho, že vedla děti po celých těch 50 let, nejen k hanácké písni, k hanáckému tanci, hanáckým říkadlům, ale hlavně kladla důraz na mluvené slovo. Klebetníček, vy ho znáte, jsou to děti rozesmáté, ale ty začátky byly všelijaké. Paní učitelka Rotreklová, která se nastěhovala do Dědic a byla ředitelkou zvláštní školy, byla zanícená etnografka, folkloristka, tanečnice. No a ta dlouho to bez těch tanečků nevydržela, tak řekla, že bychom založili nějaký takový spolek. Sebrala pár děcek a naučila jich pár písniček o smrtné neděli a k tomu přidala nějaký ten pohyb. No a pak už byla na to sama a my jsme byli kamarádky, tak říká, jestli bych jako nešla s ní do toho, no tak jsem na to kévla a od té doby mě to prostě drží a od té doby s tím pracuju. Marie Pachtová, když to tak řeknu, mě provází po celý život, protože jsem jednak byl jejím žákem, takže my se známe už od 60. let. Takže jako její žák jsem zažil i ten klebetníček, ale ne jako člen, ale dělali jsme kraslice, to jsme měli vždycky v pracovním vyučování, takže jsme museli slámu, vyfůky a tak dál. Takže těch zážitků je celá řada. Potom mě také učila, jako na druhém stupni, no a já jsem vystudoval učitelství, takže jsem se stal následně potom jejím kolegou. A vlastně jsme byli kolegové téměř 20 let, potom jsem přešel na jinou pozici a nyní jsem ředitelem Městského kulturního střediska a právě Klebetníček, který vede paní učitelka Marie Pachtová, tak je součástí Městského kulturního střediska. My jsme s mamkou hledali nějaký kroužek, který by byl pro mě ideální. A tak jsme našli Klebetníček. Když si představím, kolik dětí za těch 50 let, co Klebetníček ve Vyškově pracuje nebo rozdává tu radost dětství a mládí, tak si myslím, že velkou důvěru v historii ti lidé, kteří přivádějí děti do toho souboru mají, že ty děti se rádi oblečou do kroje, který nosili ti jejich dávní předkové, že na sebe vemou všechny ty legrace, písničky, hry. Toto všecko je nesmírně cenné a děti to mají rádi. Hodně radosti, vykládám všechno rodičům a jsem z toho hodně nadšená. U paní Pachtové bylo důležité to, že vždycky, protože ona je pokladnice pro hanácký folklor, takže ona zná prostě všechny ty věci, které se kdysi dělali, je rodačka z Dědic, takže od malička tady je, tak ona čerpá ze svého dětství, dospívání a zralosti, ale taky čerpá pořád z minulosti Hané. A proto, když i v souboru něco jsme nevěděli, a je to dospělácký soubor, tak vždycky jsme se obrátili na paní Pachtovou hlavně kvůli té mluvě. Ať už nám upravovala písně, texty písní, nebo i mluveného slova, nebo jestli nějaký ten zvyk, může tak být, nemůže, takže asi takový je vztah. Prostě čistě pracovní, ale jak vám říkám, někdy tvrdý. Díky paní učitelce Pachtové jsem zjistila, že vlastně kde ona se pohybuje, tam je krásno, moudro a dobro. Vždycky mi říkala, že folklor vlastně je krása ukrytá v čase.
je to to, co nám tady zanechali naši předkové a my to vlastně předáváme prostřednictvím tanců, prostřednictvím mluveného slova, prostřednictvím písniček, říkadel a vlastně to předáváme další generaci. Jedna kadlec, když začaly se ty prostějovské slavnosti, tak mě oslovil, jestli bych je v těch kolářových sadech neuvedla. Mnoho věcí ze svého repertoáru hanáckého jsem třeba vyhodila, ale slova, průvodní slova hanáckých slavností mám schovaná všecka. Tož vidíte, o čem jsme mluvili, to se tady všecko objevilo. A já si myslím, že je to tak dobře. S paní učitelkou Pachtovou jsme intenzivně spolupracovali zejména v Chropini na hanáckých slavnostech, kde byl pravidelně zařazován pořad dětských souborů. A ona tam se svým souborem s klevetničkem pravidelně vystupovala. Takže příprava tady tohohle pořadu dětského pro Chropiň byla vždycky důvodem k nějaké intenzivnější spolupráci. Jinak mě samozřejmě zajímaly i ty výtvarné aktivity paní učitelky Pachtové, to znamená její kraslice. A vzhledem k tomu, že jsem od ní dostal jakousi kolekci jejich kraslic a nějakou dokumentaci, tak jsem to použil ke studii, kterou jsem potom vypublikoval v angličtině v glasníku Srbského institutu v Bělehradě. To bylo číslo, které bylo věnováno vlastně kulturnímu dědictví a tam jsem právě na ní dokumentoval, jak vlastně se to kulturní dědictví udržuje v současné době. Uchvátila mě ta krása té slámy a drží mě ta krása té slámy, její lesk, hebkost a zlatá barva dodnes. Tou slámou se zdobil nábytek, rohové skříně, kde se ukládaly věci, které byly pro ten dům důležité, různé krabičky a z toho jsem prostě vyšla a udělala jsem mnoho takových věcí. Sláma je pro mě nesmírný dar a řekněte, jak je to krásný, když se na to podíváte. Samozřejmě nesmíme vežňa zapomenout jít na slámu, než do toho vjede kombajn. Já mám velkou hůru doma, takže to můžu rozložit na hůře. Ale tady toto, víte, je potřeba udržovat, rozvíjet a hlavně ty lidi to naučit. Naučit, ukázat, jak se to dělá, podpořit jich v tom, aby ta tradice žila. O její originální techniku slámou zdobených kraslic byl nesmírný zájem v spolkové zemi Šlezvicko-Holštýnsko, Berlín, Braniborsko, městě Hamburg a jinde, a protože tam byly účastnice z mnoha zemí, nejenom západní a střední, ale i východní Evropy a z Balkánu, tak se snažila s nimi udržovat kontakt a zanechává po sobě z tohoto působení poměrně rozsáhlou sbírku kraslic z mnoha, mnoha zemí Evropy. Když vezmu tady tu kraslicu, třeba tady toto, aby to bylo, je taková už větší, no tak takový 4 hodiny, 5 to zabere. Těm, kteří se tomu budou věnovat, těm bych přála nesmírně mnoho trpělivosti. Nebát se, že se mně něco nepodaří to vyhodit. Z těch chyb, které tam udělám jako začátečník, se poučit a hlavně, aby do toho dali kus svého srdce, své
náležité lásky a důvěry k rodnému kraji. Ať to kouzlo objevujeme, ať ho povznášíme, ať ho rozdáváme, podaří-li se nám ho zachytit, zúročit a pro radost druhým dát.